Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další z recenzí na nové čínské těžké tanky, které s největší pravděpodobností přijdou do hry v patchi 4.9. Toto je pouze test server, tím pádem vše, co vám budu dnes prezentovat, se může před příchodem do hry ještě změnit. Již jsem vydal videa na VZ113, VZ111, 1.4 a nyní se teda posouváme na tier 8 a je to tím mé předposlední recenze těchto nových hevin. 110. Vizuálně by se dala třeba porovnat s IS-3, nicméně je to opravdu unikátní tank, který ve hře ještě není. Je to stroj, který disponuje 1550 životy v základu, což je opravdu hodně. Například IS-3 má 1500, jsou tu stroje, které mají třeba víc, taky třeba KV-4, Tiger 2. Nicméně tento stroj. Nyní si ho teda projedeme jeho charakteristiky rychle. Opět, nebo už jsem na to upozorňoval i v těch minulých recenzích, nemám na dělání těchto recenzí příliš mnoho času, protože test server je otevřen pouze po několika málo hodin, tím pádem pouze rychle si zběžně prohlédneme statistiky tohoto stroje, povíme si, jak ho hrát, povíme si o vybavení, munici a pak si ukážeme nyní v tréninkové růmce, jak je ten stroj například pohyblivý a tak. Z jednoduchého důvodu, protože už na týru 9 mě to nechtělo mačnout a tím pádem tady to nebude jiné. Takže 1550 HP, jak již jsem zmínil. Co se týče pancíře, začneme na podvozku. 120 ze předu, 90 z boku a 60 ze zadu. Těch 120 ze předu opět můžeme vidět, že tady je štika, jako tomu bylo u té devítky. Ta štika ještě pod zajímavějšími úhly, tím pádem ten vrchní plát bude velmi těžko penetrovatelný. Ovšem můžete vidět, jak je hlavní slabinu tohoto stroje, a to je spodní plát, který je opravdu velikánský. A pokud ho budete ukazovat, ani týry 7 vás tam nebudou mít sebe menší problém propárat. Na bocích 90 mm dá se s tím docela slušně sidescrapovat, ale stejně jako u té devítky opět musíte si dávat pozor při uhlování, abyste neukazovali tuto štiku. A proto s tímto strojem je docela efektivní reverzní sidescrap. Co se týče pancíře věže, tady to je opravdu zajímavé. 201 mm ze předu, 148 ze zadu a 50, pardon, 148 z boku a 50 ze zadu. 201 mm ze předu znamená, že budete velmi těžce penetrovatelní. Mantlet probít nejde, jelikož to je taková ta klasicko-čínsko-sovětsky tvarovaná věž, tak, tak je opravdu tvrdá. Jde probít přímo vedle mantletu, nicméně potřebujete na to přece větší penetraci. Co se týče kopulek, jsou velmi malé, z našeho pohledu ta pravá kopulka jde probít, jde i trefit. Nicméně pokud se budete se strojem mrcasit, samozřejmě hlavním playstylem tohoto stroje bude Haldown, abyste schovali ten velikánský spodní plát a ukazovali pokud možno pouze tu věž a vrchní plát. Tak pokud se budete v Haldownu mrcasit, tak právě tuto kopulku budete moci schovat. Tak, to by bylo teda k tomuhle tomu. Co týče pohyblivosti, 40 km za hodinu, stroj váží 50,5 tuny s maximálně vybustěným motorem. Máme 678,6 koní, tím pádem nějakých 13-14 koní na tunu by to mohlo dát, možná 12-13, mě se to teď nechce úplně počítat. Ten stroj není úplně nejpohyblivější, ano. Je to opravdu, tu pohyblivost bych přirovnal k těm, třeba k té IS-3, celkově k těm IS-kům. Potom uvidíte v té výcvikové růmce, jak je na tom ten stroj s pohyblivostí. Má devítkové dělo, což je docela zajímavé. 8,09 ran za minutu, to znamená, že nabíjíte něco pod 8 sekund, pokud se nepletu, což je slušný. Alfa 310, penetrace 215 na AP, 265 na APCR a 50 na Hčku. Alfa teda, jak jsem zmiňoval, na AP 310, na Goldu potom snížená Alfa 260 a na Hčku krásných 420. Ty Hčka se dají relativně slušně používat. Já na toto stroj vozím kalibrované dělo, to je toto vybavení, a proto přesnost mého děla je 0,314 metrů na 100 metrů. Rovněž tu vozím Enhanced Gunlink Drive, abych trošku zlepšil čas zaměření, který není úplně úžasný. Například tato stovka se nemůže rovnat se stovkou na Lévovi, ba ani na KV-5, ale co se týče palebné stíly, tak to je docela slušné. Stroj má 5 nebo 6 stupňů deprese, teďka si nejsem zcela jist, protože jsem si to přesně nezjišťoval, nebyl na to prostě čas. A opravdu se vám snažím tyto videa vydat co nejdříve.
vybavení, mám tu gunrammer, mám tu vylepšené moduly, mám tady optiku, s optikou stroj má v základu pouhých 240 metrů dohled, tím pádem s optikou a s velkým žrádlem, které tam vozím, se dostanu pouze na 267,8 metrů. Není to mnoho a například lehkej střední tank, jestli vás budu moci velice snadno outspotovat, protože váš camo bonus taky není rozhodně jeden z nejlepších. Engine accelerator, abych byl trošku pohyblivější, vylepšený pancíř, abych více vydržel, tyto vybavení na chování jsme již zmínili, toolbox, abych rychleji opravoval moduly a high-end consumable, aby mi déle vydržel adrenalin a já se chtěl dát tím pádem o jednu ránu navíc. 40 kousků munice, 20-15-5, myslím si, že to je stejný ammo setup jako na té devítce. Já si myslím, že tohle je úplně ideální, pár héček se hodí, ty goly se taky hodí, ne že ne, asi jich tam jde vozit méně, ale já to budu prostě vozit takhle. Co se týče provizí, mám tu vylepšený benzín, mám tu protektivní kit a mám tu improved combat rations, neboli velké žrádlo. Proč tam vozím vlastně ty vylepšené moduly, ještě ten ochranný kit? No protože do vany má tento stroj docela tendenci dostat převrovku a zezadu motor, tím pádem má tendence schytávat damage do motoru a hořet a pak takhle do přední části stroje z boku má tento stroj tendence dostat munici, což není určitě příjemné. Samozřejmě národnostní kamufláže, protože jsou prostě hrozně hezký a co se týče normálních spotřebních doplňků, obě opravy a adrenalin. Založíme si rovnou výcvikovou místnost a ukážu vám rychle pohyblivost tohoto stroje a ještě něco si k němu málo řekneme. Hodilo nás to teda na Lost Temple a nejprve si ukážeme pohyblivost. Stroj teda nabíjí pod 8 sekund, což je slušný, ale vidíte, že ta pohyblivost fakt není nic moc. 6 stupňů depre se dělá, což je slušný. Tyjo, já mám pocit, že tenhle stroj má i 7. Fakt to není úplně špatný. Tím pádem na Haldown tento stroj bude opravdu vynikající. 7,4 čas nabíjení s alfou 310 je docela slušné. Na maximálku se porovince dokážete dostat, a fakt ten motor není jeden z nejsilnějších. Co se týče chování děla, vidíte, že při otáčení podvozku a při otáčení věží je to dělo relativně doměřené. Při zastavení to dělo chvilku aimí, ale když doměříte, tak jste docela přesní a bude to lítat pravděpodobně docela tam, kam budete chtít. Tento stroj je velmi zajímavý, je to takový docela dobrý právě konkurent IS-3, ačkoliv je ve spoustě věcí rozdílnej, ať už to je třeba armor profil zepředu, tak právě dělo tohoto stroje. Já si myslím, že na týru 8 to bude velmi slušný tank a já si myslím, že by se dal využít i do týr 8 CVček, případně turnajů. Vidíte, že tady na rovince jsem se dostal na 39, 40 skopečka, 44, 45, ale to je tak všechno. Takže toto by teda byla 110, jelikož nemůžu do bitvy, tím pádem to bude takové trošku nemastné, neslané, opět zmiňuju, je to pouze rychlá recenze z test serveru, takže jste to viděli možná na náhledovém obrázku tohoto videa. Až tyto tanky vyjdou na live server a oficiálně přijdou do hry, tak se na ně podívám ještě detailněji i s replayem a detailnější povídání o nich a tak. Takže jo, takže toto by teda byla velmi rychlá test server recenze na stroj 110, osmičkou čínskou hevinu, která pravděpodobně přijde v patchi 4.9. Já vám moc krát děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, také nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, a to proto, že budu vydávat v nejbližších dnech novinky právě ohledně patche 4.9 a tím pádem si je nenechte ujít. Jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, mějte se zatím moc